Televize Prima uvádí... Nick Fury, zvláštní agent. Základna Trinity. Oddělení kryotechniky. Zabezpečení vojenského komplexu Trinity. Ochrana vnějších hranic. Komora sektor C. Oddělení kryotechniky. Baron Wolfgang von Strucker. Vojin Jane Vaughn. Komora 3. Obnovit funkce. Máme živobytí. Co říkáš, Volne? Dělat mrtvole chůvu. Pan baron Wolfgang von Strucker. Poslední velikán mezi světovými gaunery. Nám nepřísluší ptát se na důvod. My musíme jen bojovat a... Já. Bezpečnostní kontrola koridoru 1, výstraha, obraná síť mimo provoz. Seržant Rukova, tady je Volne, základna Trinity. Obraná síť mimo provoz, zahájte útok. Hydra 3, setkání dokončeno, na můj povel. Síť mimo provoz. Točíme!
Vem si do parády. Niku. To je tak rozkošné. Jeho poslední slovo je Niku. Provincie Yukon. Zákaz vstupu. Než mi zaklepete na dveře, tak si to setsakramensky rozmyslete. Plukovníku Fury, agent Shieldu Alexander Goodman Pierce. Mám pro vás zprávu. Váš zpravodajský kód byl reaktivován. Chtějí, abyste se vrátil na místo výkonného ředitele Shieldu, a to i hned. Bohužel, milý Pierce, budeš jim muset vyřídit, ať si to klidně nadspou do zadního otvoru. Před 5 lety mě totiž poslali k šípku. Nebo tě snad v tomhle ohledu ještě nestačili informovat? Pane, ty rozkazy pocházejí přímo od prezidenta. Od prezidenta? Ano, pane. Odpověď zůstává. A teď? Si laskavě nasedni na ten svůj vysavač a už mi tu nezacláněj. Je potěšení sledovat, jak starý mazák pouští hrůzu. Tak tebe taky poslali? Contessa? Contessa Valentina de Allergofenten. Než to vyslovíš, tak aby si přelámal jazyk. Na tu modrou krev nic nedej, Pirsi. Vali je ve špilonážní vranži jako doma, že jo? To už je doba, Niku. Tebe nijak nepoznamenala. Potřebujeme tě. Třeba jsem přivyknul divočině. A nebo kecáš, Niku? Hydra je zpátky ve hře. To není možný. Von Strucker nežije, sám jsem ho zabil. Včera Hydra vpadla na základnu Trinity. Ukradli Štrukerovo tělo. A přitom zabili Kleje. Sakra. Je mi líto, Niku. Ale zdá se, že ti Hydra chce něco sdělit. Řekl bych, že už chápu.
Narozen jako baron von Strucker roku 1932. Vzdělání, polytechnika, medicína, 3 roky magisterského studia. Praxe, instruktor na technice v Semoxu. Myslím, že se ve vás probudily nepříjemné vzpomínky. Stačí, když se podívám do zrcadla, Piersi. Kvůli tomuhle šílenci se přišel o oko. Teď si schníješ, parchant. Když se neurazíte, plukovníku, pracovat vedle legendy vašeho formátu bude jistě velmi vzrušující. Jak dlouho seš u téhle party? Tohle je vlastně můj první úkol v terénu. Nádher, poslal jsem ti nejlepší. Ale já jsem absolvoval vojenskou akademii Shieldu jako nejlepší ze třídy. Mám osvědčení instruktora sebeobrany a jištěného lezení. Také jsem dosáhl třídy Alfa v užívání třaskavin. Co třeba vyšívání? Promiňte, pane. A co třeba vyšívání? Navedeme vás na přiblížení na 183. Jen klid, chlapče, jen si s tebe tak trochu utahuju. Tady lovecká expedice. Blížíme se k zóně s omezeným provozem a vezeme kořist. Základna volá loveckou expedici. Vypínáme radarový štít. Plukovníku, na helikorábu je kouření zakázáno. Nové předpisy na ochranu zdraví. Cože? Zalehly mi uši. To asi dělá ta nadmořská výška. Ha? Jasně. Výtah číslo 3. Infračervený snímač. Proč to nejde? Sítnice je aktivovaná. Nový bezpečnostní systém. Naprostá špička. Výtah číslo 3. Zcela neprůstřel. Infračervený snímač oční sítnice je aktivován. Ale proč se to ne... Neregistrovaný pasažér. Prohledávám databázi zaměstnanců. Odpovídající položka Nicholas Joseph Fury. Stupeň prověření Alfa. Prosím, umožněte opakovanou identifikaci struktury sítnice. Systémová chyba. Prosím, umožněte přístup k oběma očím. Aktualizuj si data, blbče. Mám jenom jedno. Neznámá osoba. Deaktivuj bude systém. Bude ohlášeno narušení bezpečnosti. Pozor, detektován požár. Odeberte se k nejbližšímu odblokovat. Požárnímu východu. Odblokovat! Opakuj tento výtah nepoužívat. Nadřazený kód. Detektován požár. 0094. Odeberte se k nejbližšímu požárnímu východu. Opakuj tento výtah nepoužívat. Odeberte se... Nejspíš se zasek. Ale, koho to sem čerti nesl? Timothy Lucius Dugin. Ty ještě žiješ, zvíře? Nick Fury. Moc rád tě vidím, chlape. Kdyby tak byla jiná situace. A Pierce už znáš? Jo, díky. Kate. Naše čerstvá posila, Kate Nevillová. Myslíte na Kleje, že ano? Litujete, že jste se nerozloučili. Kate vede naše oddělení parapsychologie. Jste jasnovidka? Raději říkáme extrasenzorička. Vrozené schopnosti umocňují implantáty. Neuroimplantáty. Tak pojď. A na co myslím teď, děvče? Na to nemusí mít implantát. Od doby, co jsi tu kočíroval, se leco se změnilo. A sakra, kde toho vyhrabali? Zrovna jsem se ti to chystal říct. Díváš se na generálního ředitele Shieldu. Takže se nedá spadnout vzhůru. Tak se přeci potkáváme, Fury. Já se vůbec nedivím. Takový jako ty se drží mísy, ať splachuješ, jak splachuješ. No, a vidím, že ses nezměnil. Ale v jednom chci mít jasno. Shield byl koncipován jako stálá mezinárodní úderná síla, ne tvoje soukromá armáda.
Neku, půjdeme. Omluvte nás. Dávej si bacha, Fury. Klidně tě odtud vyrazím znova. Svět se změnil zatím, co si pláchnul do džungle. To tvoje bojovkaření už dneska neobstojí. Kdyby se byl svět změnil, nepotřebovali byste lidi mýho typu, nebo jo? A ten doutník zhasnout! Tým Romeo, ať se dostaví na 397. Tým Romeo, ať se hlásí na 397. Ho. Marnotratný syn se vrací zpět. Gabe, jak se má můj oblíbený vědátor? Drží se, Nikolasi, drží se. Kde je má nová hračka? Je to seřízené? Ano, je, pane. Skvěle. Podívej, Niku. Tu máš, aby tvé kulovnici nebylo smutno. Je to elektrická zbraň. Rukojeť je nastavena na tvůj termální otisk, takže kdyby z ní chtěl někdo vystřelit, prásk, šeredně to schytá. Bez ní nikam nechoď. Pojď se mnou, Nikolasi, chci ti ukázat ještě něco. Máte mi to podepsat, pane. Co je to? Stvrzenky na munici, formulář pro zaměstnavatele. Ne, díky. A potvrzení o daňových srážkách. Víte, oddělení lidských zdrojů trvá na tom, abyste to podepsal. Prosím. Všechno je jinak, Niku. Dneska vládnou světu cyfršpioni. A co je tohle? Tohle je náš prototyp HMA, humanoidní atrapa. Skládat si, aby šla lépe převážet. Fešák chlap, že jo? Byly mu naprogramovány tvé paměťové stopy a záznamy reflexů. Jinými slovy, nejen, že jako ty mluví, ale také se tak hýbe. Mám vám blahopřát, nebo mu probít srdce kůlem? Vypni to, Gabe. Velitel Dugin vás očekává na můstku, pane. Už jsme na cestě. Oblékni se na to. Clay měl při útoku nasazené kontaktní čočky se zabudovanými mikrokamerami. Grafy na spodní části obrazu jsou životní funkce. Víš jistě, že to zvládneš. Vem si do parády, Niku. To je tak rozkošné. Jeho poslední slovo je Niku. To myslíš svého kamarádička Nika Furyho? Jsem si jistá, že teď se díváte, plukovníku. Buďte tedy ujištěn, že smrt vašeho přítele je jen začátek. Pomsta bude jen má. Kdo to Hergot je? Andrea von Stuck. Chcete mi tvrdit, že to monstrum má dceru? Ano, i syna. Jejího bratra Werner. Navázali tam, kde jejich otec skončil. Usměřují různé frakce Hydry. Snaží se získat všechny teroristické organizace a sjednotit je pod jedním velením. Odpusťte, pane. Já jen nechápu, proč se tolik snaží získat zpět otcovo tělo. Pomineme-li obvyklou úctu k vlastním rodičům? Jde o virus smrti, hlav. Prosím, pane. Retrovirus, který zprvu vyvinul nacistický biochemik Arnim Zola. Der Totenkopf.
Doslova smrti hlav. To proto, jak svým obětem znetvořuje tvář. Měl se stát Hitlerovou osudovou zbraní. Naštěstí spojenci Hydru zastavili, než virus vypustila. Před 10 lety chtěl Stuker založit čtvrtou říši za pomocí smrti hlavu. Clay s Nickem ho uvěznili v laboratoři a on padl svou vlastní zbraní. Spojenci se shodli na tom, že virus je nutné zcela zničit a smést z povrchu zemského. To nešlo vyrobit vakcínu? Proti smrti hlavu ne. Věř mi, hochu, tenhle bacil je pěkná mrcha. Ve srovnání s ním je ebola jako lehké nastuzení. A o co vlastně jde, když ho dočista vyhubili? Zbytky viru se navázaly na Struckerovu DNA. Jsou v jeho buňkách. Teoreticky je z nich stále mohou vysvobodit. A co Hydře chybí k tomu, aby ho mohla namnožit? Především doktor Arnim Zola. Ten ještě žije? Já. Odseděl si 30 let. Jak se dostal ven, zmizel. Ale zhruba před 6 týdny dostal Interpol avízo o místě jeho pobytu. Tak to můžeme s jistotou říct, že všichni agenti Hydry po něm teď pasou. Držíme ho v utajení v Berlíně. Takže co tady ještě tak stojíme? Jdeme. Ústředí Hydry. Spí, otče. Sladké sny. Tvé děti tě nikdy nesklamou. Už je čas, Andreo. Naši pobočníci čekají. Pojď. Zdravím vás. Slečno von Strucker, jste si vědoma časového rozdílu? Právě jsem spal. Doufám, že máte pádný důvod. Pane, za malý okamžik poznáte sám, jestli je ten důvod pádný nebo ne. Jen se na sebe podívejte. Vy, že jste ti věrní pobočníci mého otce? Je mi z vás na nic. Jak si troufáte? Mlčte! Mám před sebou trosky kdysi největší teroristické organizace na světě. A ještě k tomu servou jako zvěř o kus žvance. Už moc dlouho tvoří Hydru jen hrstka vzájemně soupeřících frakcí rozeštvávaná nepřáteli. Tohle ovšem už ode dneška neplatí. V brzké době bude Hydra konečně vládnout tou nejzhoubnější zbraní, jakou kdy kdo stvořil. Ano, ten nový řád, o jakém můj otec snil, nám teď leží na dosah ruky. Co to má být? Někdo, kdo si troufl spochybnit mé pravomoci. Jistě si všichni vzpomenete na svého kolegu z Londýna. Říkalo se o něm, že ten muž je neporazitelný. Jestli ještě někoho z vás trápí způsob mého postupu a mého vedení celé akce, ať se rozhodne a bezodkladně se vyjádří. Budíš tedy dnešní den pro vás, pro všechny, voláním do zbraně. My jsme vojáci anarchie a už je na čase, aby z nás svět opět pocítil hrůzu. Myslíš, že pochopili mé poselství? Ano, myslím, že ano. Víš, že rádi slouží pod silným vůdcem. Už si vybrala cíl pro náš první úder? Ano. Malý ostrůvek u pobřeží New Yorku. A jaký?
Manhattan. Co bys řekl, Wernery? Myslíš, že smrt 8 milionů Američanů je dostatečný důvod, aby si nás svět všiml? Berlín. Kde sakra vězí? Ona přijde. Ještě 5 minut. K čemu nám vůbec bude? Niku, lidi z Interpolu nám pomohli najít Zolu. Chtěli by být u toho, tak buď v klidu. Nemám ráda tohle město. Proč? Bývalo nám tu fajn. Nám? Nejspíš si chtěl říct, že vám. Tobě a Klejovi. S vámi dvěma se pracovat nedalo. Přišlo mi, že k vám vůbec nepatřím. Zemřela jsem pro krásu a ledva mě uložili do země. Kdos jiný zemřel pro pravdu a pochován byl vedle mne. Plukovníku Fury, Comteso, inspektor Gail Rancitrová, Interpol Berlín. Děje se něco? Krása je pravda, pravda krása je. Toť vše, co třeba znát a co znát lze. To je snad vaše domluvené heslo? Ne, to nás jen tak napadlo. To je tvůj kamarád? Agent Hydry, žádný tvůj fanoušek. Měli bychom jít, než ho začne hledat nějaký kolega. Jdeme. Máte tu konspirační dům? Jo, drž se nás. Pojedeme metrem. Honem! Výkopné stolky ve svislé poloze? Startujeme! Bála jste se? To bylo zajímavé. Ještě jsem to neskoušela. Hlavně pozor, aby to byla ta správná zeď. A teď za panem doktorem. Doktor Zola. Tak se potkáváme. Poslyšte, zdržujete mě tady protiprávně. Co víte o viru smrti hlavu? To vám je opravdu dokonalá zbraň. A jak dlouho by ho trvalo zreprodukovat? Jak dlouho by ho trvalo zreprodukovat z von Struckerova těla? To je jednoduché. Namnožit virus by mi trvalo... jenom pár hodin. Kdy jste byl naposledy ve styku s Hydrou? No, to bych toho prozradil příliš. Nechci pravená snímat. Máte hřejivé ruce, Fräulein. Velice příjemné. Ah!
provedl. Kate, jak je tě? Odvezte ho odsud. Oh, jen klid, odvezem ho. Co se stalo, Kate? Já nevím, s takovým zlem jsem se ještě nesetkala. Podařilo se vám něco zachytit? Ne, vlastně ani ne. Někdo v jeho hlavě byl. Byla to posthypnotická past. Zkontaktovala ho Andrea, sakra. Opravdu dokáže to, co tvrdí? Ano, ano, dokáže to. Musíme ho odsud co nejdřív odlifrovat. Hydra po něm půjde. Dejte na to nejvyšší stupeň utajení. Ano, provedu. To už nechte na mě. Dobrá. Plukovníku, přistavte dodávku. Rozkaz, připraveni k přesunu. Zařiďte, ať je po ruce tým zdravotníkům. Nebyla jsem si jistá, ale teď to vím. Hydra je nejenom venku, ale i uvnitř. Uvnitř konspiračního domu. Mohli bychom si promluvit někde o samotě. Spěchá to, plukovníku. Není čas. Jistě. Přijedeme k zadnímu. Chci mluvit s Duginem. Rozkaz, provedu. Jdu nahoru, hned jsem zpátky. Tady jsem, plukovníku. Inspektore? A co tu sakra kráčí? Jenom o to, abychom se my dva octli o samotě. Je to pravda, co o vás říkají ženy? No, podle toho, jestli jsou to bejvalky nebo moje matka. Co pak je to s vámi? Nejsem pro vás přitažlivá. Hele, máme tu teď dost rušno. Co si ty výhlavy nechat na jindy? Tvrdila jste, že je všechno prozrazeno. Kdo je ten špion? Já. Volt Fury. Tak teď už mě vnímáš? A takhle končí proslulý plukovník Nick Fury. Co jsi mi to udělal? Dostal si polibek. Polibek. Smrti. Ty. Sni slabce, Nicku Fury. Já říkala, že má je pomsta. Ale teď už mi bude patřit taky Zola. Velitelko, už se probírá. Niku, jak je ti? Tohle jsem měl v ruce, když jsme tě našli. Co je tam? Po první puse už to jde jen z kopce. Líbá zmije. Niku, co se stalo? Kousnul mě, hnusný jád. Odvedla tě, aby mohla Hydra zaútočit. Mají Zolu, Niku. To my jsme je k němu zavedli. To přepadení před galerií bylo jen kamufláž. Ale jestli tohle byla skutečná zmije, co se potom stalo s Rancitrovou? Hydra nám hraje na nervy o 106. To teda jo! Pacient Fury Nicholas. Nereaguje na detoxikační ani doplňkovou léčbu. Jsem v pohodě, Gabe. Cítím se jak párek. Když mě odsud pustíš, dojdu si pro hostici. Celkové snímkování ukazuje, že Fury byl otráven syntetizovaným alkaloidem. Prognóza? Neuritida? Anafylaktický šok? Respirační selhání? S následkem... Jen to řekni, Gabe. Do toho řekni to. S následkem smrti. A nakonec jed naprosto přesně kopíruje složení výměšků kožních žláz čeledi dendrobatek. Co je to? Žába pralesnička. Má nejjedovatější toxin na světě. Sérum neexistuje. Je mi líto.
Jasně. A za jak dlouho mě ta žabka pošle ke všem čertům? Přibližně za 8:40 hodin od expozice. Takže jsme už promarnili... 7 hodin. Kdy se dostaví první účinky? Už se stalo. Máš mírně zvýšenou teplotu, ta ale poroste. Začneš pociťovat postupnou ztrátu motorické koordinace. Jasně, jsem v obraze, pust mě ven. Niku, tohle je vážné. Povídám, pust mě ven! To nesmíš jen tak smést ze stolu. Já vím. To nemůžete nic dělat. Existuje možnost, ale značně nepravděpodobná. Právě na těch jsem si udělal jméno. Víš jistě, že tě políbila? Jasně, políbila mě. Byl-li jed podán přes její rty, musí být vůči němu imunní. Byl vyroben na míru její genetické informace. Co to znamená? Jestli se nám podaří získat vzorek její krve, možná. Možná pak budeme moct vyrobit antisérum. Jako by se stalo. Ani nápad, Nikolasi. Pošlu tě na ošetřovnu. Tělesná námaha působení jedu jen zrychlí. Gibe, nehodlám zbytek svýho života na téhle planetě proležet na marodce. Já tu její krev dostanu. I kdybych ji měl tý upírce vysát rovnou z krku. Mrzí mě, co se mezi námi stalo, Niku. Nemyslíš, že na dýmku míru je ještě moc brzo? Herkot, Niku. Nevidíš, že chci uzavřít příměří? Val. Co se mezi námi stalo? Je už dávno historie. Já to hodil za hlavu. A tobě radím to tež. Proč ti jen nevěřím? Že bys mě znal, ne? Niku, a co ti mám teď říct? Že jsme do toho spadli moc rychle? Do toho se připletl Clay. Já měla strach, tak jsem vycouvala. Jo, a hned do cizí postele. To jsem se naučila od tebe. Hele, moc rád bych si teď s tebou lízal společný rány, ale máme práci, jasný? Chci teď všechny specialisty na můstku, aby si vyslechli pokyny. Zařídíš to? Jo, to zvládnu. Dobře. Chceš něco slyšet? Já bláhová si myslela, že po těch letech to bude jinak. Pincer měl pravdu, nezměnil ses. Jseš pořád stejný vůli jako před lety. Fury? Je mi v patách, pane. To snad ne. Fury není zpátky ani 2 dny a už přišel i o Zolu. To je nejmenší, co ho teď trápí. Nevím o tom, že bych se vás ptal na názor. Fury? Je to pravda? Už jste zase všechno spackal? Vypadneme! Všichni pryč, nesahejte na něj! Času máte možnost, abyste schromáždili 1 miliardu dolarů. Kam a kdy je máte odevzdat, vám ještě sdělíme.
Jakýkoliv pokus o evakuaci obyvatel bude mít za následek okamžité vypuštění viru. O vážnosti celé situace nepochybujte. Účinnost viru předvedeme během několika hodin. Buďte si jisti, že proti síle, jakou disponujeme, neexistuje žádná ochrana. A uvědomte si, na Hydru žádný štít neplatí. Uhaste ten oheň! Vyhlásit poplach 3. stupně, svolejte krizovou radu ve 14.00. A chci vědět, jak se to sem dostalo. Mimochodem, Fury, jak jste poznal, kterého z nás zastřelit? Nijak. Tentokrát se to Hydře podařilo, Niku. Máme průšvih. Že já, blbec, jsem se s tebou zazdával dokupy. Pinsr naplánoval poradu s prezidentem. Fajn. Každý velký zvíře je nám dobrý. Už víme, co zmije myslela tou ukázkou. Máme Rancitrovou. Byla v berlínské nemocnici. Je nakažená virem smrti hlavem. Právě jí se přivážejí. Všichni pryč! Vykryjte chodbu, uměte z cesty! No tak, na stranu prosím! Jedeme, jedeme! Vykryjte chodbu! Všichni pryč! Uvolněte cestu, prosím! Prosím rychle, pospěšte si! Ustupte! Nepřekážejte! Na první obrazovce máme prezidenta. Pozor, panstvo, show začíná. Rád vás vidím, plukovník. I mě to těší. Jedná se o reálné riziko? Ano, pane. Dotáhnout to tenkrát do konce bylo by všechno jinak. Pane prezidente, Gabe Jones, zástupce ředitele. Než budeme pokračovat, rád bych něco objasnil. Veřejnost se za žádnou cenu nesmí o nastalé situaci vůbec nic dovědět. Musíte zamezit úniku informací. Rozumím. Přesto mi povězte, jak tuhle situaci hodláte řešit. Snažíme se ze všech sil zjistit, odkud zmije řídí svoje operace. Jistě, najít to a rozbombardovat. Jediné, na co ti teroristi slyší, je síla. To nepůjde. Všimli by si nás. Tak co navrhujete? Navrhuju rozdělit si úkoly. Hlavní skupina, ať hledá ty hlavice. A jak byste to chtěl dělat? No, letadlem rozhodně nepřiletí. Stačí zajistit nad městem bezletovou zónu. Z logiky věci vyplývá, že použijí pozemní odpalování. Autobus nebo návěs, takové vozidlo by bylo třeba dovybavit elektronikou. Virus také vyžaduje přesně specifikované skladování. V latentním stavu mezi minus 10 a 15 stupni Celsia. Tím pádem hledáme náklaďák s chladícím zařízením. A co jestli vaši lidé ty rakety nevystopují? Co pak? Jestli odhalíme, kde mají operační základnu, zkusíme tam proniknout. Zmije si určitě nechala zadní vrátka. Bude mít u sebe deaktivační kód. Jestli se mýlíte, pán Bůh s námi. Průběžně mě informujte. Modlím se za vás. Od tohoto momentu chci vědět o každém vašem nápadu. A to od chvíle, kdy vám probleskne makovicí! Je to jasné? Rozkaz, pane! Pane? Ano? Testovala jsem přítomnost napětí v jejím hlase. Myslím, že virus vypustí, i když bude jejím žádostem vyhověn. O tom já dobře vím. Ale nechci dát prezidentovi další námět k zamyšlení. Cítíte se dobře? Mezi námi dvěma
Přiznávám, že už začínám cítit účinky toho hadího koktejlu. Ano. Pořád o vás stojím, pane. Na to nemusím být čtenář myšlenek. Ale mě teď dělá vrázky 8 milionů dalších lidí. Lístečku do památníčku mi už moc nezbývá. Já zase poznám, kdo mi lže. Tak co pro mě máš? Jde o toho robota, co vybuchl. Pozbíral jsem, co zbylo, a to zůstalo ze základní desky. Víte, na elektronickém průmyslu se mi líbí, jak úžasně pečlivě se vedou záznamy. No a tahle deska byla uvnitř laptopu, koupeném na Unimaku. Unimak? Kde to je? Patří k Aleutským ostrovům. A ještě něco vyšlo najevo. Dala ultimátum na 18. hodinu greenwichského času, no ale proč to udělala? Vždyť mohla říct poledne newyorského času. To svědčí o tom, že své ústředí nemá na východním pobřeží. S tím toho moc nezmůžeme. Takže poslouchejte, dva týmy, Val, na tobě je to hlavní. Pročesat Manhattan, najít Bohu. Jasně, Niku. Fajn, Timothy, máš to na Povel. Pirsi, ty jsi v mým družstvu. Chci tu mít za 10 minut natankovaný transporter a HMAčko. Jasný? Ano, pane. Dobře. Nikolasi, Aleuty mají obrovskou rozlohu. Než vyrazíte, musíme to zpřesnit. Na to teď není čas, Gabe. Teď poslouchej. Dřív nebo později se Zmije bude muset spojit s někým v New Yorku. Nejspíš se svým bráchou. Hledejte její hlas na všech frekvencích. Jak ho budete mít, zaměstej. Dáli pámbu, bude mě to usnat. To se zamítá, Fury. Nejsi schopný vést operaci v terénu. Hodím se na to jako nikdo a ty to víš. Jen to zkus a dám tě zavřít do lochu. Nedovolím, abys vše ohrozil kvůli osobní mstě. Nikolasi, nevím, jak ti to říct, ale v tomhle má možná pravdu. V sázce už není jen tvůj život. Opravdu jsi schopný velet akci v terénu? Jasně, že ne, Gabe. Ale kdo jiný do toho půjde? HMAčko! Rušení radiolokace zapnuto. Už bychom měli být maskováni. Rozumím. A co moje loďka? Provádí rozsáhlou pátrací akci, ale zatím nic nemáme. Dobrá, pro všechny případy s tím trochu prostě. Hlášena snížená hladina letu, potvrďte. K čertu, Fury, co si o sobě myslíš? Ohrožuješ misi! Okamžitě to utoč, nebo toho budeš litovat! Já jsem mrtvej muž, Pinstre. Už nemám co ztratit. Ty možná ne, ale tvý podřízení ano. Teď mluvím k agentům Pearsovi a Nevillové. Přikazuji vám vrátit se zpátky. Oba budete obviněni! Tak co vy na to? Kdo to bere? Velice se omlouvám, pane, ale... Jak si mě zlobí sluchátka, co jste říkal? Ztrácíte se nám, pane. Žádný zájemci, Pinstre. Měj se na zárek. A považ se mi zavěsit, ty jeden komiksovej kovboji! Díky za vyjádření důvěry. Můžete se těšit na malou pozornost pod stromečkem. Jestli se ovšem Vánoc dožijeme. Time, potřebujeme nějaké další vodítko. No, něco by se tu snad našlo, vydržte. Sděl nám souřadnici. Na chvíli počkej, Val, ještě pořád zaměřujeme. Analýza potvrzena, motorové vozidlo. Tak a mám to. 8,4B6D, stojí ve slepé uličce. Víme, Alfa, tady šéf chirurg. Ten nákladák zaruveze dvoučlenou obsluhu. Zajeďte tam. Opatrně.
Co je? Co se tam děje? Jen návnada. Ten pravý auták si pořád ještě někde jezdí. Řízení provozu. Vektor 270, rychlost 250 uzlů. Je vám dobře, pane? Jo. Pirsi, máš už něco? Stále nic, pane. Když už mám díky vám po kariéře, plukovníku, snad ukojíte mou zvědavost. Proč jste odešel od Childu? To ne. Když železná opona skončila ve Šrotu, zčisto jasna jsem vyšel z módy. No, neuměl jsem být diplomat. Takže jsem šel od Umdal. Změnili pravidla? Já se nikdy žádnýma pravidlema neřídil. Sup, volá ptáka drsňáka. Rozumím, supe. Právě jsme zachytili sluchový přenos. Hlasový otisk odpovídá zmii. Zaměřili jsme vaši cílovou zónu a nacházíte se skoro přesně nad ní. Bingo. Ajaj, pane, pod námi něco je. Blíží se to po levoboku. Startují na nás dvě rakety země vzduch. A jaký bylo radarový rušení? Jsou blízko? Dost. Srážka za 20 vteřin. Tak pohyb, nebo koupíme do vejfuku dvě naváděný rakety. Držte se. To nemá cenu, jsou tu. Stačíme vyskočit. 15 sekund. Vyskočíme, pane. Jasně. Výzbroj sebou. Co? Výzbroj sebou. Úplně jsme s nimi ztratili spojení. Na mikrovlnách i na VKV. Sestřelili je z oblohy. To mě nepřekvapuje. Věděl jsem, že to Fury podělá. Existuje ještě jedno vysvětlení. Porucha ve vysílání. Náhlý statický výbor. Možná. Ale buďme realisté. Nemůžeme spoléhat, že Fury ústředí Hydry vyřadí. A co povíš, Valentíně? Nic, počkám, až budu muset. Sestra volá šéf chirurga. Slyším, mluv, Val. Ověřili jsme všechny možnosti. Vše negativní, už není moc času. Rozumím, právě s ní máme rozsáhlejší území. Zůstaňte napříjmu. Poslyš, Val, na obrazovce nám zůstal poslední kandidát, ale pohybuje se směrem od mene. Vy nám souřadnice, něco dělat musíme. Mám tu 6A a 14C. Ozvěte se, až budete na dohled. Máš to? Jo, mám to. Ozbrojte se, zkontrolujte zbraně. Tak jo. A teď dáme těm hydrám, co proto. Šéf chirurg volá sestru. Lokalizovali jste to auto? Ano, pane, vidím na něho. Stále směřujeme z New York. Infrakamera ukazuje chladnější místo na zádi. Analýza potvrzena. Motorové vozidlo, 5 pasažérů. A 5 pasažérů. Jsi si tím jistý? Tohle vypadá na popeláře. Za chvíli jsme tam. Jakmile se nachystáme, zavolám na ostrov, že jsme schopni akce. Já. A zeptejte se, jestli už zaplatili. Pak pro nás přiletí únikový vrtulník.
Vždyť je to blbost. Jezdí pořád dokola. I hned je zlikvidujte. Pane, znám tuto oblast i směr, kterým touhle roční dobou vanou větry. Jestli ta bomba exploduje, virus se během 10 hodin rozšíří až do Jersey a do Ohája. Chcete snad guvernérům vysvětlovat, proč jste jen tak vyhladil 40 milionů lidí? Já si myslím, že ne. Takže, pane, kdybyste laskavě ráčil sklapnout, vrátil bych se k práci. Kate! Dovolením. Stačí úder na brachiální plexus. Byl jsem nejlepší ze třídy v tichém zabíjení. Dokázal bych to i ze spaní. Kdybys nebyl takový kretén, podezíral bych tě z velezrady. Tak moment. Taky to cítím. Něco tady nehraje. Co myslíte? Všechno to jde moc snadno. Podáme. Jděte! Morem! To se ti mé polibky tak zalíbily, že jsi přišel pro další? Divím se, že jsi vydržel tak dlouho. Něco mi pověz. I kdybys ty peníze dostala, stejně ten virus vypustíš, je to tak? Ale ovšem. Jak lépe lze tlumočit otcovo poselství? A jste proto ochotná obětovat i bratra? Wernera? Prosím vás, Werner je nahraditelný. Za nadcházející revoluci je jeho smrt jen nízkou cenou. A co pak to má být za revoluci? Ale plukovníku, svět je nyní na pokraji velikých změn. Kdysi velké světové mocnosti se teď jako zesláblí stařečkové modlí za spásu, která nepřijde. Tančil jsem už na hrobě toho grázla tvýho otce. Na tom tvým si zakřepčím taky zlato. No! Řekni mi. Máte u Heinry pojištěnej chrup? Schopte ho! Ne! Fury je už mrtev. A na zábavu a kratochvíli máme ještě spoustu čas. Později. Vezměte si tu ženu. A já si nechám tady toho krasavečka. Prohledejte je. A důkladně.
Jsou čistý. Opravdu? A co ta páska? Ty jsi nějaká podezřívavá. To není sympatická vlastnost. Nedíš se, že tě nikdo nemá rád. A vidí elektronický paklíč. Ne, tak tady je. Já myslel, že jsem ho nechal v druhý pásce. Začínáš mě už nudit, Fury. Chopte se jich a pod zámek s nimi. Pni sebou! Všechno jste zkontrolovali, jsme plně funkční. Ano. Dobrá, až přijde čas, dám vám signál. A doufám, že to bude už brzo. Myslím, že už dorazil. Jste měl odpočívat, pane, šetřte si síly. To se sekla, když mě sem šoupla. Mohl jsem mít tak 40, teď jsem normál. Plukovníku, já chtěl bych se omluvit za své předešlé chování. Bylo to ode mě na nejvýš pošetilé. V případě, že čirou náhodou přežijeme, rezignuji na své místo. S tím mučednictvím to nepřeháněj, Pirsi. Jsi sice nudnej, ale bude z tebe dobrý agent. Jeď! Mám je, Val. Cesta skončila. Vypadá to na opuštěnou loděnici. Dobrá zpráva. Východ je tu jen jeden. A ta špatná? Jestli je to tak, jak myslím, tak ten virus nese raketa umístěná vzadu na voze. Tak Manhattan určitě trefí. Takže zbývá jen 30 minut. Musíme začít. Šéf chirurg volá sestru. Prosím, začněte chystat cesterny. Nebyla náhodou původně v plánu spolupráce s druhým týmem? Val, s druhým týmem nám vypadlo spojení. Je docela možné, že je sestřelili. S nimi nepočítej. Hledáme je ze všech sil, Valentino. To, že je Nick mimo dosah, neznamená, že je i mimo hru. Náš pacient potřebuje zákrok teď hned. Připravte operační sál, i hned, prosím. Pat
Pacient se ještě chystá. Počkáme. Už jenom pár minut. Co to dělá? Znáte to úsloví, jestliže tě svědí oko, vyloupni je. Poslední dobou mě dělalo neplechu. Jen klid, je z plastiku. Ale uvnitř čeká malý překvapení, jako z vajíčka. A co to má být? Cyklonit. Směrová průrazná nálož. Tak. Kryjte se. Právě jsem mluvil s prezidentem. Chce hlášení. Co mu mám říct? Našli jsme jejich komunikační kanál a izolovali jsme odpalovací stanoviště. Vyřiďte mu, ať se pomodlí. Stát! Tak pojď. Jo. Vál, 20 minut. Už nemůžeme čekat. Beta tým se nám vůbec neozval. Musíme začít blokování komunikačních systémů zahájit za 90 sekund. Vál, slyšíme se. Vál, ohlaš se, prosím. Jo, slyším. Musíš to pořád dělat. Netroufneš si na mě vystřelit. Ohrozila bys celé město. Jenom když minu, kašpárku. Volám šéf chirurga. Operace skončila. Pacient je v klidu. Oh!
Pane, vy jen hoříte. To je jedno. Už zbývá jen 20 minut. Vypadněte. Nenecháme vás tady. Ten zmíjí je už asi působí. Je to rozkaz, běžte. Ale pane... I když jsme se měli, bylo nám známo, do čeho jdeme. Je to rozkaz, běžte. No tak, bude to lepší, jdeme. Jo. Jdeme. Spouštěcí signál přijde po modemu. Jeho sestra sem vyšla sekvenci 5 čísel po satelitním telefonu. A která čísla to jsou? Jsou zakódovaná. Domníváme se, že je zná jen zmije. Vytáhneme zástrčku. Bez modemu není signál. To nedělejte. Co rozbuška? Slyšíš nás, Tyme? Ano, Val, jsme napřímo. Klidně přispěj vlastní radou. Cokoliv, na co přijdeš, třeba stornovací kód. Zrovna tak málo jako ty. Hlavně na nic nesahej, děláme na to. Ozval se Nick. Ne, ani Duke. Přijímáme na všech kanálech, ale všechny jsou mrtvé. Takže my taky. A s námi celá populace New Yorku. Furyho insignie budou milým přírůstkem do mojí vitrinky. Začínáte být ke stáru sentimentální, Zol. Každou chvíli bychom měli dostat zprávu z Manhattanu. Od bratra? Co s ním vůbec bude? Werner se domnívá, že na něj čeká vrtulník a dopraví ho do bezpečí. Také ovšem věří, že o odpálení hlavic rozhoduje jen on. Jste v každém ohledu stejně krutá jako váš otec. Ano, v to taky doufám. Kéž by tu jen byl a těšil se z našeho vítězství. Pozor! Chyba. Chyba lávky. Teď vidíte, že jste podcenili starce. Být vámi tak to nedělám. Taková bůchačka dokáže pěkně nakopnout. Řekni, za jakého hlupáka mě to máš. Jak zněla otázka? Detonace za 10 minut. Aha, vidíš, Fury? Je příliš pozdě. Kudy teď? Nechte mě soustředit se. Mohu nějak pomoci? Co můžu udělat? Za mnou! Tady jsou! Něco mi říká, že tudy. A pomsta bude jenom má. Kolik střeliva nám zbývá? Už jen pár nábojů. Neslyším vás, plukovníku. Copak? Žádná chytrá replika? Žádný ironický šlech? Řekla jsem, že pomsta je jen má. Nemáš už k tomu snad co říct? Já vždycky slýchal, že nejlepší pomsta je řádný život. Vždyť jsem tě zabila. Ne, zabila jsi jen mou humanoidní atrapu. Šikovná hračička, nemyslíš? Bohu dík, mám výcvik v boji na blízko. Jo, to člověka uklidní.
Zavřít! Zavřít! Že to mám v krvi, co? To je atrapa, vážení. Dává si právě menší siestu. Pirsi, sežeň mi řídící panel. Chci volat New York. Plukovníku, přístroje jsou tady. Jsme v početní nevýhodě. Tím se netrabuchu. Je ještě ošklivější, než si ho pamatuju, že nám to tělo zledovatělo, chápeš? Zledovatělo. A v tom byl právě problém třetí říše. Chyběl jí smysl pro humor. Detonace za 5 minut. Tady u střední hydry. Volám Shield v New Yorku, je někdo napřímo? Niko, já myslela, že jsi po smrti. Byl jsem, ale už je milý. Ticho, ticho! Niko Fury, ty zvíře, já to věděl. Poslyš, už zahájili odpočítávání. Vím o tom, Time. Je jediný způsob, jak ho zastavit. Musíš nám zjistit stornovací kód. Tady Pierce, pane. Pracujeme na tom. Slyšela jsi ho. A jaký byl ten dotaz? No. Můj jed ti už asi zasáhl mozek, jestli si myslíš, že ti to povím. Kate? Detonace za 2 minuty. Jsi naše jediná naděje. Čísla. Potřebuji je ti do hloubky. Trojka. Dobře, Kate. Ty to dokážeš. Zvládneš to. 7. Detonace za 1 minutu. 9. 0. A teď ještě hlubí. Ty si s tím poradíš. Dokážeš to. Ty to dokážeš. A je to 6. 6. 3, 7, 9, 0, 6. Stihla jsi to, Val? 3, 7, 9, 0, 6. Mám to. Ne, počkat, počkat. Poslední číslo je špatně, je to 9. Další možnost už nebude, víš to jistě? Snad ano. Snad ano? Tak jak je to, Niku, 9 nebo 6? Rozhodni se. Devět, devět! Ne, 6, 6, 6! Situace pod kontrolou, Niku. Je to dobrý. Já věděl, že to tak dopadne. Tomu tak věřím, Niku. Jedna nula pro svobodný svět. Tak jo, vytáhneme starocha z ledu a padáme odsud. Pane? Jak už jsem říkal, hochu, netrap se tím.
ale on má proč Fury. Ve hře s čísly ti sice přálo štěstí, ale teď to končí. Za 10 sekund sem vtrhnou se stovkou mužů. Nemáš vůbec žádnou šanci. Opravdu? Vím, že máš bolesti, kamaráde. Co ty křeče? Je to horší? Jo, je. Poslyškej, až do sebe ten lék dostanu, kdy zapůsobí. Proženu její DNA počítačem a jakmile budeme mít všechna data, tak... Za tohle se setkáme v pekle. A dáme si oběd. To je ženská, Nikolasi. Na můj vkus trochu náročná na údržbu. Sakruje? Pane, začalo další odpočítávání. Val, tady Nick, slyšíš mě? Co se děje? A nevím. No tak dělej. Co se to hrgo děje? Dělej! Už je na půl cesty k protinožcům. A je to. Dobrá. To by mělo stačit, Nikolasi. Za malou chvíli si už tvoje tělo začne samo vyrábět antisérum. Díky, Gabe. Tentokrát to bylo oblásek. No, vlásek, nevlásek, hlavně, že žiju. Aspoň máš díky mně pořád oči na stopkách. Možná ti zůstanou nějaké reziduální účinky, Nikolasi. Pár dní budeš mít sníženou schopnost koordinace. Fury? Pincere! Přišel jsi mi popřát všecko dobrý? To sotva. Jestli si myslíš, že jsem na tvé chování zapomněl, tak to se pleteš. Podám žádost na disciplinární řízení. Ale podívej, z čeho mě obviníš? No, pro počátek z porušení kázně, podněcování ke vzpouře a nedovolené použití letounu. Jedno si vynechal. Pokus o těžkou újmu na zdraví. Na někoho s poruchou koordinace dobrý, ne? Páni. Pane. Pane řediteli, pane. Pane Pinstre, dovolíte? No. Takový klid, že? Na co myslíš, Niku? Na Hydru. Na Shield. Občas mě napadá, že se držíme jenom díky sobě navzájem. Víš, Val, něco jsem si s tebou chtěl vyříkat. V tom ti nebráním, Niku.
chtěl bych ti říct, že... Když jsem se tehdy rozloučil s Shieldem, ztratil jsem víc než jen práci. A snad jsem musel skoro umřít, abych to pochopil. No a skoro mi připadá, že se omlouváš, Niku. Jo. Víš, zas tak bych to nepřeháněl. Docela mě těší dívat se, jak se vykrucuješ. Chraň nás pámbu, jsem z vás dvou úplně na měko. Jak dlouho ušpehuješ ty zvíře? Už dost dlouho. Byl to úspěch. Hydra se jen tak nevzpamatuje. To ještě nic neznamená. Zmije běhá po svobodě a Štrukerovo tělo taky ještě nemáme. Vy si myslíte, že je stále nebezpečný? Mám, dejme tomu, pocit, že tahle válka ještě neskončila. Ta neskončí nikdy. Když ne Hydra, tak se najde někdo jiný. Takových zmíjí jsou celá hnízda. Jo, něco tu pro tebe mám. Dodatečný dárek na uvítanou. Kubánský, ty mám rád. Chceš, abych dostal prokurátora? Já nic neviděl, pane. Přece jen máš naději, Piercy. Ty si ho nezapálíš? No, napadlo mě, že s tím seknu. Tam venku čeká celá řada sociopatů, až zaklepu bačkorama. Budu jim v tom snad pomáhat? Velká slova na jednookého. Otče. Kráčel jsem plameny pekelnými a pohlédl do tváře bestiím, leč vrátil jsem se. Dnešní noc, ať se svět chvěje hrůzou, naše dílo teprve započalo. V českém znění Aleš Jarý, Hana Krtičková, Petr Gelnar, Jitka Moučková, Jiří Blachý, Zuzana Šulcová, Zdeněk Mahdal, Josef Vrtal, Helena Dittertová, Svatopluk Šuler, Ernesto Čekan, Karel Richter, Jiří Král, Josef Nedorost, Daniel Rous, Stanislav Lehký, Klára Hanušová. Překlad Robert Fishman. Zvuk Milan Blažek. Produkce Ivana Prejdová, Miroslav Vytvar. Dialogy a režie českého znění Daniel Dítě. Českou verzi pořadu pro CD21 společnost s ručením omezeným v roce 2003 vyrobila Česká produkční 2000 AS.